Dámy a pánové, během posledního streamu, který byl, včera byl day off, že? Tak jste mi psali, že HiZ streamuje Šopaholigadel. Já jsem si myslel, že to je nějaký vtip, jo? Pak jako se to tam jako zopakovalo několikrát, že tam spolu dávají duely. A já se na to chci podívat a doufám, že to jako fakt není tak, jak si budu myslet, že to je, nebo tak, jak si myslím, že to je. Doufám, že to, jako, že to je jenom nějaký jeho výkvět, jeho mysli, který jenom nezvážil, ale prosím tě, Honzo, s Adélou, jako, už dost, že na tom točíme reakce, ne? A ty reakce nevydělávají zrovna málo, přiznejme si to, jo? A když si vezmu, jak jsem velký já kanál a za ty 4 měsíce minulý rok to vydělalo 70 tisíc, necelých, jo? Necelých samozřejmě, no, 68 a nějaké drobné, tak i tak, jo. Tak Honzo, sakra. Nebuď hlupák. No, každopádně nebojte se, až přijde ta poslední vyplata z toho YouTube, tak to dám nějak dokupy, dorovnám to do nějaké pěkné částky a pak se budeme jednat o tom, co kde, jak rozmístíme. Nebojte se, všechno se dozvíte, na všechno je čas. Zatím, protože to, co mi dá YouTube, jako odhadovaný příjem, není úplně korelující s tím, kolik opravdu přijde na můj účet. Jo, takže ale chci to, abyste to měli vy přesně, aby potom nepřišel prostě nějaký Franta Rejpal, jo, teď jestli tady nějaký Franta Rejpal, tak sorry, jo, to bylo prostě jen zhoda náhod. Ne, přijde nějaký Lojza Rejpal, jo, a řekne, hele, ale jsi tam poslal 20 korun míň, já, jasně, já to dorovnám na tu vyšší částku, aby to bylo pěkně zaokrouhlitelné a dělitelné třemi, protože budou tři subjekty, kterým to dáme, jo, o kterých rozhodneme společně. Ale chápeme se, jo, aby prostě nepřišel, a ty si tam si nechal jako stovku z toho posledního. No, kdyby se náhodou na to jako potom řešilo. Takže to chci mít přesně cajk, úplně do korunky, do posledního halíře. Já to teda ale, jako pardon, já to ale zrychlím, protože jako Adela jako na normální rychlost je úplně plný. No, teda by si bylo prostě, jo. To já přijdu a to hned zastaví normálně, co si děláš. No hlavně, že tam žuchleš. Jinak včera, když byl day off, už je to tady zastavené. Včera, když byl day off, tak jsem byl první den v tom, v posilovně tento rok. A bylo to otřesné, bylo to děs. Má je cítit, že jsem na to prostě měsíc kašlal. Pak je to hodně cítit. Dostal jsem jako hodně do těla. To je zase kvalita, proč se to tak seká? Ježiš, ta je červená. Nedržte, jako kdo streamuje. Jo, někdo zajímavý. Někdo zajímavý. Děkuji. Já se vůbec nedivím, že ta buchta má prostě problém. Problém s tím zažíváním. Děkuju. Jo, ona natočí doslova stream, kde vidíš, že žuchle nějaký cheatos, nebo co to je, já nevím. A den potom vydá haul, že je špatně. Ale za ten den, jako co ona jí? Pikao, ne, počka, pozor, ona nemůže pikao. Ona jí piknik, chipsy a kávu ze Starbucks. Ten tvůj žaludek ti musí jako extrémně poděkovat. Fakt jako, že to musí být úplně perlička, fakt. Adelo, bych nechtěl být tvůj žaludek ani náhodou. Normálně, ty mu nedáváš vůbec žádné živiny, já se snažím jako kombinovat zeleninu, maso, sýry a toto, jo, a to já zeleninu třeba moc nemusím, jo, ale snažím se to, jak kterou, jako některou mám rád, jo? Ale snažím se jako do toho jídelníčku dostávat i zeleninu, kterou třeba moc nemusím, a je jako pro to tělo výhodná, nebo respektive malý objem a dost živin, které mi třeba chybí v tom jídelníčku jinde, tak to prostě obětuju. A ale... Hej, děkuju moc. Děkuju ti. A dělej něco, já tady nechci koukat na ten tvůj obličej. Tati, děkuji. Dobré, že brání za dárky, to mě nezajímá. Zdravím Adelko. Ahoj. Tu máš nějaký šer. Ahoj. No tam jenom žuchle, hej, to je normálně content, hej, já to fakt někdy zkusím normálně. Dáme si na Twitchi, si dáme žebrací stream, já budu jenom sedět,
budu něco jíst a budu po vás žebrat peníze normálně. Normálně jenom, já budu jenom děkovat za ty peníze a nic víc. To by mi nedovolilo prostě to. Já bych se tam nudil na tom streamu, mě by to přestalo bavit, já třeba nevím. Ona podle mě už má jenom tu rutinu, že do toho chodí, na ten stream chodí jak do práce prostě. Přijde, sedne si, úplně stejně jak někteří lidi si sednou prostě do práce, rozjedou počítač, jako rozjede telefon, ti tam něco kreslí, já nevím, podle toho, co dělají, že jo, samozřejmě. A dala prostě, děkuju za rušičky, děkuju, pošlete TikTok Universe. No, podle mě jí to ani nebaví už. Já si to myslím, jakože podle toho, jak ona vypadá a co to, ona podle mě má jenom takovou tu normální hladinu, kdy není spokojená ani nespokojená. A pak má tu hladinu, kdy je nespokojená, dělá hroty. Že u ní se podle mě ztratila ta hladina toho, že je reálně šťastná. Jo? Z toho, jak prostě se prezentuje na internetu, tak si myslím, že ztratila ta hladina toho, že je šťastná. Fakt si to myslím. No, což třeba vy vidíte na tom streamu, když přijdete, že já jsem prostě šťastný, jak tam vidím prostě lidi ty emoty. Mám to rád prostě, jo? Dokud mě to bude bavit, tak to budu dělat. Jo, kdyby mě ten stream nebavil, no, tak už bych to nedělal, že? Jo, a to nedělám kvůli toho, že tam třeba někdo posílá peníze. Dobře víte, že některé streamy jsem, jako nedostal jsem jako prakticky nic. Jo? A dobře víte, že všechno, co Twitch vydělá, tak jde ten módum. Jo? Ale mě baví ta komunita, co tam je, prostě joky, co tam házíte, prostě toto. A i když jsou na mě, mě to vůbec nevadí. Jo? Dobře víte, že na mě, ze mě si sám dodělat můžete, já jsem silná osobnost, mě to nepoloží. Jo, horší je, když tam někdo přijde a začne nadávat někomu jako v chatu, tak to jako u mě za to permanent. Já tohle to tolerovat nebudu. Když někdo rýpne do mě, tak furt dávám tu šanci, že toho byl prostě jenom joke. Přišel a nahodil joke. Jo, protože mám spoustu jako kamarádů, kteří přijdou a první co udělají, takže tě urazí. A je to joke prostě, nemyslí to vážně. Nebo možná jo, ale já to tak beru, že. Takže to neberu tak ani od toho člověka, co přijde jako v tom chatu. A jak tam začne urážet někoho ostatního, nazdár, letíš, už se neuvidíš. Já nedávám ani unban, prostě za to chytneš permu, nemáš se tak chovat. Tak jen co mám za moderátory, počkejte. Druhé šance já nedávám. Jo, Chopiny, Nela, Jenny a moje nejlepší kamarádka Sovík. Moje nejlepší kamarádka, nějaká nová nejlepší kamarádka. Mně se líbí třeba ty Chopiny. Jsem slyšel takovou teorii, že ty Chopiny první jeli proti Adele a teďka využili toho, že Adela neměla jako nic moc co to, tak se jí vetřeli do přízně a prý jí chcou zrušit jako celkem slušně. Doufám, že se jim to povede a doufám, že to je pravda. Každopádně vy, co se třeba patáte na projekt Karma, co se děje s Karmou a toto, já sám nevím. Já jsem napsal YouTube, vypsal jsem YouTube všechny ty věci, co Adela udělala a čekám na odpověď od YouTube. Nechápu to, co YouTube dělá. No. Normálně jsem napsal na podporu YouTube, protože já jako tvůrce mám větší pravomoce se kontaktovat s YouTubem, než obyčejný jako divák. A to je skrze to, že prostě když potřebuješ něco řešit, tak já jsem tam vypsal přímo, hej, jsem to ukazoval na streamu, co jsem tam posílal. To bylo prostě kvanta textu. No. A k tomu ty odkazy všech, přesně na ty místa, kde je ten problémový obsah, doteďka tam je. Aj ten problémový obsah, aj prostě všechno. No, já nechápu, jak tohle YouTube může tolerovat. Víte se, jak je rozklepaná normálně. Já chci s nějakým duel. Bys mohla žebrat, co? Ty potvoro. Já třeba si nevím představit, že bych jako streamoval na TikToku. Fakt ne. Děkuji, Lindo. Ale uvažuju, že bych na TikTok dával jako některé shorty, které jako toto. Já teďka na shorty nemám moc času, ale doufám, že se mi to teďka uvolní. Že až se zapracuju trošku v tom koloběhu, co mám teďka nastavený, který jde ku podivu celkem stíhat. Je tam hodně všechno na knám, když se něco vymele, tak prostě není stream. Jo, bohužel je to tak, že jediné, z čeho můžu brát, je YouTube a Twitch. Jo, ten zbytek je prostě na to jsem vázaný jako hodně. Jo. Neberte to zlé, jo, prostě, ale musím to prostě někde to. Takže to jsou právě tyhle dvě věci, jsou jediné, které mě neváží žádná jak kdyby smlouva, jenom ta morálka, že jo. A já bych asi bych potom ani nemohl dělat, jako.
Já bych nebyl bych to já, kdybych věděl, že prostě musím nervovat z práce. No, musím nervovat z práce, že tam je nějaký jako průšvih. A kvůli toho, aby místo toho, abych řešil jako ten průšvih, tak jdu prostě natáčet video nebo streamovat. Mě by to fakt nebavilo potom. Jo? A to by šlo ze mě cítit. Já si myslím, že ten vibe z toho jde cítit potom z toho streamera. No? Nebo když natáčíte to YouTube video. To jde prostě cítit, že nejste ve své kůži. No, no a to je jedno. A olivka není mod? Já jí dám moderátora, až tady večer bude, tak jí dám moderátora. Nebojte, olivka taky dostane. Olivka dostane, no, dobrý. Ale mě to třeba tohle moc nebaví, jako. Třeba potřebuji dívat na Adelu, jak žebra. Já tě tak chtěla napsat, ale nemůžu, no. Konečně žebr duel. Pohodě, jo, aha. No, večer, až tady olivka bude, taky dám moderátora, ale jako překvapilo mě lidi, že na mě změnila názor genderem, to mě hodně překvapilo. A já jsem ženy za to ráda, protože já jsem kvůli tobě začala sbírat panenky. Mám teda zatím jenom jednu, co má i YouTube kanál, ale mám panenku. Jak se máš, Aňu? Hele, dneska mám na nic, mám hodně. To je bomba, já jsem začala sbírat panenky, mám sice jenom jednu, ale začala jsem sbírat panenky. To je to samé, kdyby jsi řekl, hej, já sbírám Pokémony, mám sice jenom jednu kartičku, ale v pohodě, sbírám Pokémony. Bože, jako kdyby to byl Charizard jako First Edition v 9,5 PZáčku, tak okej. Okay. To chápu, že máš jenom jednu, protože ta karta jako stojí několik milionů, že jo. Ale to je Adela prostě. Adela, která dropne takovou věc, že prostě sbírá panenky, protože má doma jednu panenku. A to ještě bez tak marketka, která to ještě není ani jako nějaká ta. Určitě problémy, ale vyřešila jsem to. Všechny to holky známe nejlepšíma kalhotkama jednorazovýma. Takže mám radost. Protože jako promiň za mě, když tak mluví k holkám, božky jsou na nic. Počkej. Ona má radost, že si jako teďka nachcává do svých kalhotek, nebo jako jak to mám chápat. Teďka úplně nejsem si jistý, jestli jsem pochopil dobře její point, že je šťastná z toho, že si prostě nachcává do svých kalhotek. Bomba. Jako, samozřejmě do těch jednorázových. Teď chtěla, protože to mám na záchodě a teď se mi tam nechce, tak mám to potom. Jo, se to uvidíte v rohlíku. A tím já chápu, co je menstruace, ale já to beru, že ona to nosí i kvůli toho, aby... Chápeme se, jo. Doporučuji si je koupit holky, jako jo. V tom můžete být celý den a prostě pomůže vám to na ty očičí věci. A tohle, když máte očičí věci na bolest, nejlepší věc. Ale to pomáhá na zuby, no. Mě i na hlavu třeba, když má... Já mám normálně flashbacky, teďka jsem dotočil to video ohledně jejího haulu. Ano, mám flashbacky, kdybych se díval na to znova. Co to kurva je? A migrénu. A hlavně mají teďka holky, takže objednávěte nákup na rohlíku, slevy tam mají. Já jsem tam koupila výhodně teďka aktivy borůvkovou. Slevy. Já, to je doporučuji vám holky udělat si kafe, dát si do toho lotu sušenky, moc dobrý. Ty doporučuješ všechno, Adelu. Já jsem tam dělala lidi sušenky. Ale je to moc dobré. Kam, už jsem i papala, měla jsem chleba. Ale dámy a pánové, já vám teďka v zimním období dám jeden tip. Hele, nechce se vám utrácet a máte vlhkost v autě, dám vám fakt jeden tip úplně zadarmo. No, úplně zadarmo. A nechce se vám utrácet za takové ty pitlíčky, které jsou úplně předražené, nevím, jestli to třeba 200-300. Nechce se vám za to utrácet, ale přesto máte vlhkost v autě. Normálně, hele, vemte nějaké starší tričko. Vystřihněte z toho, nasypte rýži, zabalíš. Bez potisku, jo? Nejlépe bavlna. Bavlna je lepší než polyester. Polyester to moc nedobře propouští. Má bavlněné tričko, nasypeš do toho rýži, zavážeš, hodíš do auta. Ale hoď tam 3-4, jo, prosaj tu vlhkost. Můžete tu rýži teoreticky potom i použít, ale zvažoval bych, když to budete mít v autě nějakou dobu, jo. Pak to vytáhneš, když se znova vlhkost době vyhodíš to tam znova. Pomáhá mi to, je to super. No, a nemáte zamlžené potom skla zevnitř. Nebo zamlžené, jakože třeba zamrzlé. No, super rada pro mě. Ode mě pro vás. Jak my, a jak já... Jako... Jak to je? Jak vy k my, tak my k vy? Jak jsem dřív řešila tu menstruaci, že jo? Jak jsem furt z toho ležela, bolelo mě všechno tohleto. Teďka, jak prostě jsem se změnila, zvládám to, tak už mě to břicho nebolí. Zase to nechápu. Tak ona si stěžuje, že jí bolí břicho, proto si koupila nějakou medikaci. A teďka si stěžuje, že od té doby, co se změnila, tak jí to břicho nebolí. Tak jeden z nás je jako hlupák a myslím si, že to není tady jako v téhle židli. Myslím si, že to je jako ten, co je tam lidi na obrazovce. Boha můj. Takže prostě... Co jsi dělala dneska? Já, co jsem dneska dělala? Hele, my jsme dlouho spali, protože já jsem usnula u rodinných případů na telefonu a hlídám furt toho pejska, jestli mu bude líp.
No, mám se tě na něho zeptat, no. Protože na pohotovosti, co jezdí jakoby i k lidem domů, tam mě dispečerka poslala do prdela. A co mu já? I když jsem jí poslala. Abych tě tam poslal taky, jako co, co si bude Manelo s tím tvojím přístupem, by tě tam poslal ledasku. Jakoby prosila, že to je důležitý, ale my jsme včera šli ven. Jo, šel jsem po schodech, to bylo v pohodě. On musí chodit po schodech, protože on má skoro 6 kilo, což je na čuvavu hodně, takže musí zhubnout, že jo? Aspoň trošku, že čuvava má mít maximálně 3 kila. No a prostě jakmile jsme došli dolů, že tady takový dvorek, kam můžu prostě s ním chodit takového venčit, teda když si po sobě uklidím hovínka, že jo? No a z ničeho nic vyčural se a začal strašně brečet na packu, nevím proč. Co, psi umí brečet? Myslíš, že oni jenom kňučí? No nedalo mi to, protože já jsem zvídavý klučík, že jo? A pes... Pes umí brečet? Otazník. Do Google, hele. První toto. Pes a emoce. Pláč, chápaný jako výraz smutku se zrám stékající po tváři, je možný pouze pro lidskou bytost. Jak tedy pes vyjadřuje emoce? Nejčastěji držením těla v nebezpečné situaci nebo když je smutný, zatrčí ocas a uši, stáhne se skvěle, také komunikuje hlasem, umí štěkat nebo vít. Takže pes brečel na packu, to by mě zajímalo jak. Jako jo, jo, jasně, on má nějaké ty sliznice, které mu vlhčí oči. A to neznamená, že brečí, jo. No tam totiž, když je nějaký ten problém s těma očima, tak se mu zobrazují, my tomu říkáme jako ospalky a takové kolem těch očí, jo. A to by se právě měl navštívit veterinář, ale to já dala. Tak já ho furt sleduju, ale on furt jenom leží. Ale dostal už i speciální, jakoby proteinovou, hypoalergenní a tak, prostě speciální na těžký trávení, dostal konzervu. Od Britu, takže už měl i konzervičku, vodičku tam má čerstvou, chodím ho hladit, snažím se s ním lidi hrát s tou novou hračkou a uvidím, jak to bude, no. A já, jakmile se mi zlepší ženský problémy, jo, jakmile budu moci jít ven, protože nemůžu ani nikam jít, tak s ním budu asi, očividně, asi budu muset na veterinu. Jo, podívejte se, jak se dlouho škrábe, co tam škrábeš, včerejší špínu nebo co, se znemila? Protože mě říkala tady zvečerka, ať to hlídám toho pejska, že prejčuvavy jsou hákliví na packy, ať ho hlídám a když se to nezlepší, ať dojdu k doktorce, no. Ale dneska jako už mi nekňučil, už se nechal vzít i do ruky, protože jsem nechtěla, aby šel sám po těch schodech, vyčural. Já jsem zase normálně zmatený, a to fakt nechápu normálně, já, buď mi něco ne to. Tak ona řekla, že jí ta dispečerka poslala k šípku a teďka tady říká, že ta dispečerka jí něco řekla a že toto, že jí poradila. To já to teda nechápu, jako třeba, na. Že já se divím, to je prostě Adela. Jí podle mě v té hlavě nepřepojujou žádné kabely. Tam prostě tam je jeden kablík, který prostě, kdyby otevřeli tu hlavu, no, a teď si řekne, pane doktore, tady je jenom jeden jediný kabel. No, podejte mi nůžky, cvak, a upadly by uši. A podle mě jako fakt. Zase a hned chtěl zase domů. No jasně, to máme. Kdyby náhodou chtěl kákat, protože já moc nechci s tou packou tahat ven, tak jsem mu tam dala tu psí podložku do ložnice. Zase, no jo, zase. Adelka už přece nebude tahat pejska do toho, tak mu tam dá podložku, kdyby náhodou chtěl. Takže zase nechodí ven. Zase to je venčení na minutu maximálně, jenom aby se neřeklo, a ještě nejlépe na streamu, jinak s ním nechodí. No, super. Tak s ním chodil aspoň Honza, teď už s ním nechodí nikdo. Super. Že on je dobrý, že já jenom otevřu dveře lidi, vezmu koš a hned sem dole, hned ten koš můžu vyhodit, takže když tak hned půjdu ten koš vyhodit. Tady někdo píše, že má močové kameny. A já si myslím, že ne. Že nesmí mít v sobě dlouho moč. Ne, já s ním chodím furt ven právě. A on je tak šikovný, že si i řekne, on třeba tady bočuchává rohy, nebo si sedne ke dveřím a už vím, že chce ven. A teďka jako jsem si taky chtěla jít ven, ale on spí, takže ho nechci budit. Ale právě, že já si chodím pětkrát denně lidi, jako což je dost. Okay, dobrý. Takže problém je ten, že on se prostě vyčurá a jde zpátky po schodech domů. Co já s tím mám jako dělat? Tomu nevěřím. Hlavně by začal čurat to, ne jako pes, ale jako fenka. Tady někdo píše, že ho musíš venčit častěji. Takže ne pětkrát denně lidi, ale častěji. OK. Tak vás beru na vědomí. Tak za chvilku tady počkáte na mě na tom streamu, já si půjdu znova ven. Já se dopiju to kafe a půjdu s ním ven. Já se podívám, ale on stejně asi spí. Au! Chceš čurat? Tak pojď. Tak chceš čurat, vy. Tak já si vezmu teplý kabát, teprve čurat. Tak pojď, jdeme čurat. Ale už chodíš líp na tu packu. To podle mě prostě buď jsi si přeležel, nebo já nevím. Pojď, jdeme čurat. Já si vezmu tady ten teplý kabát, aby mi nebyla zmrzka, tam je zima jako krávat, jo. No dobrý, teď dobrý. Obleček, ale radši... No okej, okay, tak Adela tam nebude teďka.
Ale... Ti na tu packu šahat asi nebudu radši. Kdy odejde schválně? Tak to je dobrá, hej, když... Tady někde odešla, jo? 4.50 někde odešla. Ale jakýkoliv otázky, dobré. Když tu píšete, tak aj to pak... Ale 14, ve 14. minutě odešla, dejme tomu, jo? A kdy se vrátila? Co si děláš, prdel? Kde? 14. minutě odešla. Tak 22. A to jsem ještě jí přidal, jo? Jakože takových půl minuty určitě. Dobře, ne. No, už je zpátky. Ale ještě je nemám. Mega vypadáš mladší než je zpátky. A řekni, lidi děkuju, já jsem chtěl tak, aby. No. No, ale nejhorší na tom je, že Adela po sobě, jako potom sobě ani nezbírá bobky, že? Jsme viděli, byli jako toho svědkem několika případů, že? Tak lidi víte normálně, že chceš na záchod. Hustý. Ale ty lidi mi můžou říkat děsně na záchod. Jo? Poděkuji lidem. Řekni, já jsem chtěl kakat. Jo? Já chtěl kakat. Ona s ním stačila za ty 4 minuty vyjít ven, zajít zpátky a on ještě se stačila i vykakat. OK, tomu nevěřím, no, moc. Je chudák ten a už je nám dobře, takže jsme se vyprázdnili, viď? No, ale to bylo jakože, ty kdybys neměla střeva, a nemusela trávit jídlo, tak ty si prázdná už jako totálně. No? Tak aspoň do tebe jako času něco z tebe asi vyjde, nevím. Ale já nic kloudného to není. Házet nesmí, tak jsem to lidi hodila do kanálu. Cože? Kanál si to uklidí. Ale je to na záchod. Jo? Poděkuji lidem. Řekni, já jsem chtěl kakat. Jo? Já chtěl kakat. Tak. A už je nám dobře, protože jsme se vyprázdnili, viď? Já jsem to sebrala, pokud se to tady u nás házet nesmí, tak jsem to lidi hodila do kanálu. Kanál si to uklidí, ale je tam zima. Ona ty bobky od toho Rika háže do kanálu, no jo, protože ty kanály jsou jako normálka, že jo. No, pak to chceš čistit, že jo, už tak, že tam padá listí a bordel to tam jako lidi normálně toto. Ale prostě, ach jo. OK, dobrý. Má jako kráva. Je tam hrozná zima na toho psa. Tam je minus 10 nebo kolik? No, proto právě já jsem chodil jenom takto na chvíli, aby nebyl nemocný. Tady je minus ale jako 20. Lidi měli pravdu, chtěl na záchod, no. Říkám, mě normálně lidi můžou říkat, běž s ním ven. Děkuji za follow. To ti jako fakt někdo musí říkat, běž se psem na, jako, běž psa vyvenčit, tak si hloupá, nebo si... Hej, toho psa by měli už dávno odebrat, to mi neříkejte, že tady tohle je normální. Tekoučku, já nechám zapít to topení, aby ti bylo tekoučko. Já to nechám ještě v zásuvce. Akorát zítra musím zaplatit na elektřinu. A místo tisícovky budu muset platit víc za to topení do elektriky. Tisícovka mi stačí za tohle topení nebude. Budu muset si zvýšit tu elektřinu, aspoň na 3 000. Na 3-4 000 lidi si to budou muset tu elektriku zvýšit, protože topení do zásuvky je drahý. Jaký jsem měla dneska den, ale super. Teď si vemte, kde ona teďka bydlí, jo? Mně se líbí, jak ona říkala, když tam nabízeli lidi byty. Že tohle ne, protože já musím bydlet v bytě, který nějak vypadá, já musím nějak reprezentovat, nemůžu bydlet jenom tak někde. Teď bydlí doslova, to vypadá jak ubytovna normálně, fakt jak ubytovna. No to možná já jsem ani moc nespala, protože mě tak trápil ten pejsek, že já jsem s ním chodila ven i v noci. Takže jako my jsme byli s pejskem furt venku, protože on je zvyklý chodit i v noci právě. Ale říkám jako děkuju vám lidi, protože on kakal a vyčural se, takže děkuju. Za 4 minuty. Viděli, že chce ven. Za 4 minuty ona stihla ho nechat vyčurat, vykakat, podbírat ty bobky, naházet je do kanálu a ještě přijít a odejít. To já si nevím představit, já podle mě se ani nevypravím za ty 4 minuty. Jenom než najdu klíče, aby ho demkl ten jako byt. Tak je to tak minuta, minuta a půl. Tohle není real, jo. To jsou zase její bludy v hlavě. Takže moc děkuju, že teďka už je mu líp a kroutí ocáskem. Takže děkuju lidi. Mám on to taky krouču otázkem. Ježíš, jakýkoliv obleček beru, protože my jsme při stěhování všechny oblečky ztratili a má jenom ten duchový svetřík. Jakýkoliv obleček od vás beru a zaplatím si ho. Akorát můj pejsek má to Vaško Esko, jestli to je. On má... Zaplatíš? Jo. Jakýkoliv obleček bereš? Ztratili? Jsi to vyhodila. Esko, aby mu to bylo, jakoby i na zadeček. Tak doufám, že to je Esko. A hlavně záleží taky, kde bydlíš, že jo? Že pošlo by to asi trvalo, než by to přišlo. Jo, děkuju.
Ale budu vám vděčná za jakýkoliv obleček pro mýho psa, aby mu nebyla zima. Protože jako ty, co jsou v tom Zverimexu, jsou drahý strašně. Změř ho. No Esko má. Já ti ukážu ten obleček, ten je taky Esko. Ale je růžovej, no, tak se nechte ty keci, že je růžovej. On má takovýhle obleček, Vašku. A to je Esko tadyhle. A on to má vlastně takhle na krk a tady jsou pacičky, že jo? Čekej. Jsou prostě pacičky, že jo? A je to Esko. To ti říkám na rovinu, že vím, že to je Esko. Počkej. A tu nevkusnou černou bundu si bunala kde? Ten vánoční obleček z minulého roku má kde? On toho má tolik! Ty jsi to všechno ztratila, jo? Podle mě se stalo to, že ona se rychle vystěhovala, jo? Půlku věcí tam nechala, jo? To je podle mě můj takový jako skromný názor. Nemusí to být pravda, že jo? No, Esko to je. Takže on potřebuje Esko. 6kg nebude S, to bude L. To nevadí, tak to by být trošku větší, když on má teďka skoro 6 kilo, co jsme byli před Vánocema u veterináře. Sama veterinářka čuměla jako a pochvalila nás, jak se o něj dobře starám. Nevěřím. Ale jako říkám, čumava by správně měla mít 3 kila max, takže on musí zhubnout. Nevěřím, že ta, veterinářka pochválila Adelu. Si po těch schodech chodí sám, že jo? Protože i ty schody jsou dobrý pro toho pejska. Vydržte, já se ho podívám, co dělá ten pejsek. Milášku! Kámo, to je duda. Ty jsi papa! Já jsem za lety. Papa, tu ty jdu! Chceš piškotky? Děláme piškotky a vasičko. Jo! Zás do něho rveš ty piškoty. Adelo, stanov mu pravidelnou stravu, jednou týdně bude nějakou konzervu, nějakou kvalitní, nebo mu uvaž normálně masou bez soli, normálně v hrnci, jo, ať to zežuchle. Když nemůže kuřecí, tak mu kup normálně flák třeba vepřového. Uvaž mu to bez soli, bez všeho, jo, mrskneš mu to tam do misky v pohodě, ty z toho můžeš mít ještě polívku, kdyby náhodou. Jo, a to potom přisolíš samozřejmě, jo. Hotovo. Ne. Ty prostě ty to do toho psa cpeš 8:30. To je úplně stejně jak ta tvoje strava. Ty taky do sebe cpeš. Hele, tady si dám Starbucks, tady si dám chipsy, na to si dám tady piknik, ještě jedny chipsy, piknik. A pak si dám třeba jednou za dva dny si dám chleba jako s máslem, s ramou, pozor, ne s máslem, s ramou. Jo, a na to si dám šunku a myslím si, že to tím vším už zachráním, jo. Tak, jo. Ty dostaneš píškoty, ty kočičko moje. No. Co se děje? Všechno je pořádku, už jsi byl na základě. Nádej si píšku, chtěla. Já jsem to vyšla chvíli. Domčo, děkuju moc, ale neblázně, když tak. Jsem to měla vypla, mě to úplně bolí u srdíčka, když tě vidím, jak jsi smutný. Ty potřebuješ pomazleníčko. Je to lepší. Ale jakmile maminka s tou menstruací bude moci jít ven, aby se něco nestalo, tak půjdeme k paní doktorce. Víš, že tu doktorku máme jenom 6 minut odsaď, to je kousíček. Ano. A paní doktorka tě radši prohlídne, jo? A bude dobře. Jako i kdyby ti nic nebylo, já budu mít klid, že můj papír od doktorky, že jsi v pořádku. A já budu v klidu spát aspoň. Koukoj, to už je moc líp, což je dobře. Pamte si, že ten pes je pro mě všechno a jediný vlastně, co vám říkám. Já nemám ani kamarády nic, takže jako já jsem ráda, že mám toho psa. Trvalo to 23 minut, kdy na začátku řekla, že tady má nejlepší kamarádku nějakou v chatu a najednou už nemá kamarády. Adelko, fakt, ty jsi generátor náhodných věd, nebo náhodných slov poskládaných do věd, jo? Ale máš tam jako ten základní aspekt a to je říkej to tak, aby to nedávalo smysl. ChatGPT, prosím, říkej to tak, aby to nedávalo smysl. No? A vygeneruj mi prostě škaredou personu. No? A bum, a vznikly tyhle videa. Počičko moje. A řekni, já jsem měl tu konzervičku, viď? A ty tam mám piškutky nasypaný, no. Mám tě asi radši nechat, viď, když tak na tebe koukám. Jo, radši ho nech. Nechceš, tak já tě radši nechám, viď. Pojď do ložnice, tam je teploučko. Kurak, křečí tak, úplně. Prosím, pane Rypoušku. Napište si to, když taky. Ale jako lidi hlavní, že to není nic vážného. Protože kdyby to bylo něco vážného, tak nekroutí ocáskem. A hlavně by nejedl, ale on i papá, takže super. Podle mýho on si buď přiležel tu packu, nebo na tu packu špatně šáhnul, to může dojít cokoliv, že? Nebo si mu na tu packu dala pusu. Tím, jak ty se o sebe staráš, bych se ani nedivil, kdyby něco chytnul. No? Nemůžem, tak mi to tu napište, ale mě to nezajímá. Kámo, no. Lidi, já vám zapnu komentáře a pojďte psát ke mně. Čekejte, jak se to dělá, ale. Najednou nevíš, co? Jo, tady. Ježiš, to zase bude, to zase bude, to zase bude stormík.
Jak se ti lidi hned Ne, připojujou a čau, čau. Suchy. Mrtkovi mrdaná, děkuju. Co jsou komentáře, jo? Jen se tomu směj. Ahoj, Víš, že ahoj. to Já budu muset taky. pípat. Ahoj, včera jsem... A ne, na schvál to nevypípám, nechám to tam. Aspoň bude žlutý dole, aspoň vím, za co ho mám. Tak normálně nevím, za co mám ten žlutý dole, tak ho aspoň budu vědět, za co ho mám. Čekala, cože? Až zapneš komentáře. Včera jsem nechtěla zapínat kvůli olivce, víš? Já nemůžu být výjimka. Jsem s kouskem. Já nevím, on buď blbě šlápnu na tu packu, anebo si ji přeležel, víš. Ale je to dobrý, už kroutí ocáskem. Teďka, já nevím, jestli to slyšíte, asi ne, ale papá tam pišku, dobrý, co dostal. Dobrý, ale já jsem přišel kvůli toho, abych viděl hajzeta. Mrtko Hubera, ty jsem dostala vynadáno. Mě tady vůbec Ráda. Nezajímá tady tato Adela. Železo po hlavě. Já jsem si chtěla ho vynadáno. Počkej, to jako na furt streamuje. Duel s hajzetem, no to mě zajímá. Je toho hajzeta, tady ten prcek mi nezajímá, nebo jak se jmenuje, prce, něco. Mě nezajímá, chci vidět hajzeta. Chci vidět, jak se trapnil Honzík. Že žebrá spolu za Adelu. Bude úplně... Já si dělám prdele, že na svatbu se svíčkou nechci. Dáme ještě duel. Zapneš na random a prostě tady tohle, jo. Jo, ale tady tu svíčku, pozor, mám i růžovou a to je dámská vůně. Ale jako tady to cítí normálně toho chlapa. Já vás nechápu. Ona má hrozně hezkou mikinu, jsem vlastně chtěla říct. Ale tady ta buchta podle mě z toho chce vyležovat jenom prachy, jo, hele. A co si budeme, Adela, při naší peníze, jo, hele. Mně to přineslo pozornost, já to jenom na ní točím videa. Jo, doslova, kdybych netočil na Adelu, tak tady tenhle kanál ještě má tak jako... třeba setinu těch odběratelů, jasně. Dříve nebo později by to bouchlo. Nebo dříve nebo později by to získalo nějaké odběratele, ale asi by to získalo úplně jiné publikum, než to získalo. No, protože já jsem fakt jako měl motivaci prostě to tlačit do té doby, než to prostě, než přijdu na něco, co ten kanál trošičku posune a toho se potom držet a potom jak kdyby do toho zároveň jako dělat i svoje věci, že jo, samozřejmě, ale když to funguje, musíte toho chytnout, že jo. Jsem tu zas. Janča Motlu, ježíš, ahoj. A do toho, já když se dívám na tu Adelu, tak já vám stejně předávám pořád svoje názory, svoje myšlenky, jo. Není to tak, že jakože bych se na ní jenom díval a jenom a Adela. No, pořád na všechny věci, co toto, tak dávám svůj názor. Že jo? No, takže když se koukáte vlastně na Adelu, tak víceméně na tom obsahu toho videa je víc než 50% vždycky jako můj názor. Vždycky. Já se snažím prostě, aby tam bylo aspoň 50% mého. Což já nemusím dodržovat úplně takhle, ale vždycky se to snažím dodržet a většinou to bývá tak jako 80% mého kontentu vůči 20% třeba Adély. Jo, teďka poslední dobou si všímám, že jsem hodně ukecaný, fakt jako jsem se hodně rozkecal. A je to znát, že prostě ty videa třeba, to video původní má 7 minut a moje video má jako půl hodiny a víc. Ahoj Janí. Že tu není, ne? To byl, no to si dostala. A víte, kde jsme? V prdeli. To už si dávno. Libor zprostřená. No. Jo, ten Libor zprostřená, to mi teďka nějak jako to. To mi nějak teďka zasáhlo i na Twitchi. Kdy mi tam lidi psali, že právě ten Libor z toho prostřená teďka nějak jede po té Adele, nebo co. Já úplně vůbec nevím. A nikdo tu je. A chtěl jsem se na něho podívat právě dneska, jako na streamu. Tak jsem byl jako zvědavý, co toto. Ale podíváme se. Kvůli tobě mám René problémy v bulvaru, děkuju moc. No, problémy v bulvaru máš, protože jsi hloupá. Děkuju, jako ale to můžete někdo zablokovat. Hej, kde je ten efekt lidi toho lva? Já vím, že tady byl. Pozvěte mě na okno, to nejde na okno, když vystává. Tam vůbec ten je, to je můj oblíbený efekt. Musíš zapnout vysílání. Já jsem teď spláchnutý. Prosím, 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 lví koťátko, Libore zprostřena, prosím, Libore. Ale dívejte se. Já jsem se odměnu, když mi pošleš lví kotě, protože já jsem to neviděla. Já jsem se odměnu podívala na tvůj díl prostřena. Když to zapnu, tak asi jo. Já jsem neviděla totiž ten tvůj díl prostřena, Libore. Se za odměnu podívám se na to, na jak to podívám, si dostala lví kotě. Ježišmarja, nebo. Já jsem rozná lidi, že bračka, že? Jo, seš. Odblokuj Reného, dá ti lví kotě. Ani mě nehne. Rada už to bloku zůstane na do smrti. Tvojí takový nebo jeho? Takový nápadník, jo. Jo.
To byl vtip, jo. Víte, co si ale myslím? Víte, co si myslím? Že Adela hraje nedostupnou teďka, ale že ona by do toho Reného i šla, kdyby si byla jistá, že ten René to nedělá pro srandu. Fakt si regulérně myslím, že by Adela s tím Renem začala chodit, kdyby si byla jistá, že to nedělá pro srandu. Můj názor, jako. Nevím, jak vy, ale... Já srandu, takže... Co je na tom sranda, že někoho zapomněl? Děkuju za odběr, další hej, tak co vám je? Jak se má pejsek Adel, je mu dnes... Jo, dneska mu je líp. Dneska už normálně chodí na pacinky, akorát jako furt svinká, no. Ale jako prostě včera jsem vás poslechla a chodím s ním častěji zven. Děkuju, zamiluju tě. Ty vole prcku. Tohle vše pomůže ani lví kotě lidi. Děkuju za další dvě minuty, co to je. Hele, Adela konečně a její nové vlasy. Vypadá to líp než u originál, jako. Ježiš, co to mám na hlavě? Že by čínské nudle a vejce? Ježiš. Ty blázne. Děkuji, že to nejcí. Hej lidi, to je hustý. A tady to hezký. Fuj, ta hejška. Ty jsi šílenec. Pojďte na poslední sekundu, líkotě. Pojďte, pou. Jedeme. Žebráme, hustý, žebráme, posílejte mi vaše peníze. Tady to se to vám na to bože. Pojďte, snipe, Adelka, no tak, prosím. Nic nebude. Lidi. Děkuju moc. Ty vole, tak běžte do háje. A já dělám si srandu, nejsem zlej člověk, takže. To jsi to vlastně teďka poslala lidi do háje, protože ti neposlali svoje peníze? To pak myslíš vážně, Adelo? Ježíš. To je vrcholová žebrota, fakt tohle. To jste blázni. Vidíte, jak nade mnou vyhrála. Kdyby tam byl aspoň nějaký obsah. To jsem nečekala ani já. Ale to je masakr, jako kdybych, jo. Kdyby tam byl ten obsah, tak to pochopím. To je masakr. Vydržte, já hledám to své líčení, co jsem měla tady. Hele, já bych třeba s tím neměl problém, kdyby ona dělala svoje vařící streamy, kde ona vlastně vaří, a nebo ty zpívající streamy. A tam, kdyby ty lidi posílali dárky, jasně, kdyby tam nebyla ta kontroverze ohledně té Adely. A kdyby jako v takovýchhle streamech ty lidi posílali dárky. Já bych s tím neměl problém, protože oceňuješ nějakým způsobem toho tvůrce, že tě jako baví. Jo? S tím bych asi tak neměl problém, kdyby to nebyla Adela, že? Ale doslova tady s tím, kdy oni se posadí, doslova za celou tu dobu, já věřím, že za tu hodinu a půl, co tady teďka je, tak tyhle dvě buchty neudělají vůbec nic, jenom sedí a děkujou za dárky a čas od času přečtou nějakou zprávu. No, a to je všechno. Jako nulový content. Nulový. Tam není ani jeden malý náznak nějakého contentu. To je prostě, to je vyloženě čistá žebrota. Tak vám děkuju lidi za podporu, jste fakt hodný. Díky. A ještě je naštvaná, že jí nikdo neposlal peníze, když dostovat si dostala 1000 coinů. 1000. Já nevím, kolik je to na toto, ale kdyby to byla kilo jenom. Kdyby to byla jenom stovka, jako do její peněženky, tak je to pořád víc za těch 5 minut, než viděla obyčejný člověk. No, já nevím, fakt nevím, kolik to tam je. Budu brečet, no, tak to nikoho moc nezajímá. Lidi, jako tohle se mi nelíbí, jak se odvetu. A tentokrát to musíme vyhrát my. My už dostanou to koťátko lidi. Jedeme bomby. Je mi to jasný, no. Jedeme bomby. Adélko, psala jsem ti soukromou zprávu, kdyby se s námi jen podívala. Budu vděčná. Dobře, podívám potom. Děkuji. Potom. Ahoj. Víš, do prdele. To je přesně Adela. Já se na to vypěřu, normálně. Ty vole prcku. Jo, dívejte se na to, hej, normálně, hej, víte, co uděláme, já udělám, příští týden udělám stream, kdy budeme vyloženě žebrat, uděláme si vyloženě dvouhodinové žebrání, přesně jako tady na tomhle TikToku, akorát, že to nebudete platit jako normálníma penězma, jako tady u nich, a budete to platit těma coinama, které tam prostě můžete mít. Já připravím normálně alerty, stejně jako na TikToku, a uděláme si žebrací stream. My si uděláme jako full power žebrání. Jo, jestli budu mít na to čas, tak to připravím. Doufám, že na to budu mít čas, tak abych tohle zvládl připravit. Přinejmenším to nechám na týden později, že jo. V pohodě. Jo. A uděláme si full žebrací stream normálně. Budu po vás žebrat jenom tyhle peníze, udělám to stejně jako Adela. Akorát, že vy mi nebudete posílat peníze,
A vy mi budete posílat vlastně vaše body, které sbíráte za to sledování, co tam jsou, jo? To je golden. Spousta z vás těch bodů má jako rakety, že jo? Protože tam chodíte pořád, já to vím. Jo? Takže aspoň mě trošičku poutratíte a budou tam lítat ještě tady růžičky, konfety a tady tohle. I to je tak to pís. Jo, to uděláme, to uděláme. Žebrací. Žebrací stream a la Adela. Já se rozbrečím, lidi. Ty blázne, co mi to posíláš? Ona se rozbrečí kvůli toho, že prohrává duel. Já se rozbrečím tady normálně, hej. Pojďte mě mít na svědomí, že budu brečet. Normálně, já musím volajkovat některý donátory, hej, co tady má. Hele, tady nějaká hezká holčina. Aneška třeba. Lucinka. Tereska tady nějaká. Ale tady je nějaká taky holčina, tak. Já dávám jenom holkám, takže. Tak, Natálka. Blázně máme. Děvčátka Uprcka, máte sledování? Já to se snažím lidi sdílet, protože to by se neposlal. Já se snažím to sdílet od němu, když mi dal teda to sledování. On by mě má rád, mohl by přijít. Jenže on je teďka v Dubaji s přítelkyní, takže nevím, no. Ty máš Ondyho rád jenom kvůli toho, že ti posílal drahé dárky. Doslova, kdyby tam neposlal ty drahé dárky, tak o něm nikdy nemluvíš takhle. Já mám lidi rád, kteří chodí na stream, aniž by něco poslali. Jo, protože jsou fajn. Vlastně jste tam fajn komunita. Nepotřebuji, abyste mi něco posílali. Od toho mám přece práci, ne? A Adela říká, že práce je prostě její YouTube, že? Vlastně teď už TikTok. No jo, vlastně. Tak proto ona žebrá. Válně. Ondy, pojď ke mně. Lidi, sdílejte to Ondymu někdo. Pojďme. Pojďte to sdílet Ondy Mikulovi. Pojďte mi ho sem pozvat. Adela prostě... Adelko, moc si to zkuší. Děkuji. Mě by zajímalo, jestli ona si fakt myslí, no, že pojďte ho všichni čekají jenom na výzvu, no tak. Pojďme splnit výzvu. Prosím. Prosím. No tak lidi, co s vámi... Vy jste blázni. A Delko, dala by si mě sledování, kamarádky mi budou závidět. Není problém, tady máš. Už tam máš sledování. Ještě kousek, pojďte! No, o kousíček, měli jsme 14. Vy jste nemožný. Kdo se... Ptal na tvůj názor, co to je zase za profil blokoval. Pozval, nesmíte mě spamovat, co to je? Tak, já tady polajkuju nějaký lidi, co tam má. Mě by zajímalo, já to fakt nevím z hlavy, já se podívám, kolik je těch 1000 coinů. Takže těch 1000 coinů by mělo být zhruba v přepočtu 10 dolarů. Zhruba 200. No, což znamená, že Adela z toho dostane půlku, dejme tomu, takže kilo. Dobře jsem to odhadl. Že Adela vydělá za 5 minut kilo, jí je to málo. Když za kilo doslova chodí někteří lidi jako na hodinu do práce, ne na 5 minut. Ale tady mám sledování, třeba ke mně někdo přijde. Jo, už mám vodu, aspoň něco. Děkuju moc. Nespomínám to, já vím, ale... A třeba se pletu, jako Google není to. Aspoň výkotě na tohle už nám nepomůže. To je šílenost. Šílenost. Děkuji. Pojďte, do mi se šlo to výkotě, no tak. Cože? Adela teďka prohlásila, že jí na to lví kotě nepomůže. 5320. Lví kotě stojí 4888 a Adela má 1200. Což dohromady, když odečtu ty jako desítky a míň, no, tak to je 1200 plus 4800, to je 6000. Z hlavy to mám takhle bom, šup, že jo. No. Což je víc než 5320, tak jak ti nemůže pomoct lví kotě? Jo, počkat, Adelo. Já jsem zapomněl, že ty jsi chodila do pomocné školy. A takovéhle lehké počty ti nic moc neříkají. A to je jako hrubý odhad, že jo? Samozřejmě nepočítal jsem to přesně, ono přesně to bude někde 6000... To... Dva? Nevím, jsem ponoční, nechte mi žít. Lidi, no tak, máte mě rádi. A jo, děkuji za manigen. A já vím, že jo. Tak ty vole, to už nedáme tolik bodů. Já tě rád nemám. Ty hajzlíku jeden. Tak ty jsi ho doslova si ho blokla. Jo, tak se nediv. Ale tak já mám nápad, já sešlu kledbu na Reného. René, já ti přeju, aby v noci... Nevím, nemožný to tu je. Víš co, René, já ti přeju, aby v noci si se probudil a stála ti u postele Anabel. No, máš jo. Dáš si prdela, Adelo. Dávej si sakra pozor tady s tímhle, jo? Dávej si sakra pozor tady s tímhle.
No, s tím já na to věřím, takže pozor na to, s tím si nezahrávej. A hlavně, pokud ten člověk umí jako, já jsem o tom četl, a existují takzvané jako kdyby zrcadlení. A ty když právě posíláš nějaké takovéhle kletby, jak ty tady děláš, tak aby se ti to potom nevrátilo, jo? A potom se budeš, jo, sakra divit, když tam ti něco bude sedít, a jo, to bude se už děje. Ale jako, když jsem naposledy mluvil jako o duchovnu, o duchách a takhle, tak já na to docela věřím, tady tohle. Měl jsem i pár zkušeností s nějakým paranormálním jevem, který jsem nedokázal vysvětlit a přikládám to právě tady tomuhle, jakože duchu. A já se s tím nechci nikdy zahrávat. Nikdy jsem nevyvolával duchy, nikdy jsem nic takového nedělal, já s nimi nekomunikuji nic. Stalo se mi něco, aniž bych o to prosil nebo žádal. Jo, a já nechci překračovat nějaké hranice, protože z toho mám neskutečný respekt, protože nikdy nevíš, jestli, víš jak, to může být jako real as fuck, jo, a ty najednou prostě si můžeš úplně totálně zkazit život jenom protože jsi byl hlupák. A nebo to taky nemusí být reálné, ale já na to teda jako věřím, nebo to taky nemusí být reálné, nestalo by se nic, ale proč riskovat? Já? Ne, díky. To odblokovat, no. Ne. Že by ti to všechno poslal. Takhle, Rana. Odblokuj. Já ho No, pozvu. odblokuj mě. Já ho pozvu, ale to nejde v délu. Děkuju moc. Tady lajkují jiný lidi. Mě Děkuju by, všem hej, šíleně moc. jako teďka, aby ten šoparené mohl udělat, že by poslal prostě tady té druhé buchtě. A normálně, jak by tam poslal randál. Fakt, že randál. Tak, aby byla prostě Adela naštvaná. A teďka, vente si, to byste viděli, jak by ho rychle odblokovala. Nespamujte mi to tady, já to vím, ale nespamujte mi to tady. To nejde, když mám dva. Jedeme bomby, no tak. Takže Snipe, tyhle. snipe, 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 snipe. No A tak, myslím, já necháme mě to na pečinu. Snipe. Lidi, prosím, já vás mám ráda. Já Vy jste tebe ne. vážně 5 000 bodů, 100 000 lajků. Svatba se svíčkou. Pájo, přestaň s tou svatbou se svíčkou. Počkejte, Já přece okay. mu chvíli, že k tomu furt čuchám. První dárek, který kdy? Poslala vyjádřit své poznání, co? Ale budem. Olivko, nehádej se tady, to nemá cenu se s někým hádat. Šíleně moc děkuju. To nemá cenu se fakt s někým, Olivko, hádat. Prosím, dáš mi To sledování. To je, vidíte z mého no, obličeje, že já už to prosím bez fotky dokážu určitě pochopit ne. tady tohle. A teďka už někdy má přijít hajzet. Hajzete, kde Vlastně. jsi? Tady už je Jo, někde. mi to si poslala brzo ty Za minutu bude konfety. hajzet. Dí. Děkuji všem šíleně moc. Dámy a pánové, jdeme se podívat na to. Já to tady, možná to tady vystřihnu, uvidíme, ale jak se hajzet přidává k internetovým TikTok žebrákům. Tady by to někde mělo být. Příští Hele, duel? tak kámoška jde Příští s náma, duel. jo? No, teď Aha, dokončí Johnny. duel a teď ten další bude už s tím, už bude s hajzetem. Pokud se nepletu. Lidi, jak se to vykoče? Ahoj. Zdravím. Ahoj, Áďo. Nazdar. Áďo, prosím tě. Prosím tě, toto bylo včera. Dostal jsi do okna? My jsme spolu začali na špatný notě. Co se stalo? Tak jako bavil jsi se s Honzou, tak jsem se s tebou nechtěla Ale víc bavit. jsem s ním ani nemluvil potom. Já jsem ti to psal, ale ty se neposlouchá. Jinak ahoj, Terko, děkuji ti moc. Já ti popravdu nevím. Já nevěděla, že to jsi ty. Jo, Tady byly pojď. úplně fejkový lidi. Ne, pojď, já tomu rozumím. Tomu rozumím. Áďo, usmíříme se. No Jo, tak. dobře. Zakopeme válež do sekeru, znáš to. Adelo, já jsem třeba taky ochotný zakopat válečnou sekeru proti tobě. Moje podmínky znáš, 1,5 milionu věnuješ na pejsky a zbavíš se tím mojí zášti vůči tobě. Když věnuješ 1,5 milionu korun na pejsky, ať je to v jakékoliv formě, a tak ať je to transparentní a svého pejska předáš někomu, kdo ho bude mít rád, ne jak ty. Tohle je moje, to jsou moje ty, moje podmínky toho, jak bych ti byl ochoten zakopat válečnou sekeru. Jinak, nazdar bazar. No. Fajn. No, já jsem byl smutný, já jsem si musel udělat nový účet, jo, to bylo hrozný. Takže souboj. Já jsem, hele, jenom abych tady, Já jako... to nedokážu pochopit. Hej, hledajte, ty jsi internetový tvůrce a ty obcházíš prostě pravidla? Ty jsi udělal nový účet, aby si tam mohl streamovat? Vítr od vane, nepomáhá to.
jako dokázal vám oběma lásku. Nevím, kdo je slečna, kdo se připojila tady vpravo dole, ale zdravím taky, nevím, kdo to je. Čau, čau. Já abych jako dokázal jako moji lásku, já jsem si kvůli tomu poprvé zapnul stream na TikToku, jo? Já jsem to nikdy nedělal tady to. No jo. Nevěděli, co mluví. Já čtu. Hele, co to tady je? Zase nějaká Portugalka z Ústí. Co to tohle je? Počkej. Hejte, ty je falešný a potom tě bude ohovárat na streame. Ježiši, voli já. To jsou lži. Co je tohle? Hejte, ty je falešný a potom tě bude ohovárat na streame. Hele, já. Adelo, to máš u mě jistotu. Já prostě na tebe budu nakládat, protože ty jsi prostě člověk, který by neměl být na sociálních sítích s tím, co ty děláš. Prostě. Až se spravíš, až si udáš do pořádku, začneš se pořádně starat o sebe, o psa, tak si myslím, že se v klidu jako toto. Ale myslím si, že zrovna na TikToku, tady těch tvůrců je jako mraky, co žebrá, jo? To je úplně otřes. Ale ty nedáváš dobrý příklad. Tvoje hauly jsou třeba super, jo? Hele, ukazuješ tam svoji hloupost, na které stavíš jako, aniž si to možná uvědomuješ, ale stavíš docela vtipnou tu scénu a mě to baví. Jo, to je pravda. Ale to, co předvádíš jako mimo sociální sítě, to je právě ten důvod, proč 1,5 milionů věnovaných na tom a já zakopu válečnou sekeru a budu se koukat na tvoje hauly a budu se u toho smát. Jinak do té doby prostě budu řešit tebe jako personu, která vystupuje na internetu a tak dále a tak dále. Ale samozřejmě ne, že řekneš, že si ten 1,5 milionu někde dala, to ani náhodou. Transparentně to chci vidět pěkně tady, hele. Každý útulek, každá tahle společnosti vystaví papír, kdyby si to náhodou chtěli dát k daním, jo, nebo když to dáváš k daním, kdyby náhodou přišla kontrola, že si udělal tenhle a tenhle dár v téhle hodnotě v takovou formou. Jo. Ti z vás, co už něco takového řešili, jo, tak toto, protože vždycky to dostáváte, ať je to jako transparentní. A ty firmy samozřejmě, oni jsou rádi, že jo, oni vám vystaví jeden papír a dostali jako charitativní příspěvek, který jim jako neskutečně pomůže, že jo. Ať už jsou to, zrovna u těch útulků, ať už jsou to granule, nebo zaplacené očkování na propejsky, nebo cokoliv stojí z tohohle, jo, tak oni jsou neskutečně rádi, protože jim to pomáhá, že jo. Pomáhají v tom fungování a že mnohem víc těch pejsků je potom možnost i ošetřit, starat se o ně a tak dále, a tak dále, a tak dále, a tak dále. Pozvánka na zápas. Spoj síly s uživatelem prcek a soutěž s tvůrci. Hej, tak to jo, to chci, co to je? To neznám. To je duel. Aha. Či jak vypadu tu popelnici? Jak se toho zbavím? Ale když si dokázal přejít jakože z Twitche na TikTok, ještě si zapnout duel s Adelou, ta popelnice se celá hodí. Jako. Právě Honzo, na TikToku ohledně Rika. No, někdo se odpojil. Nemusíš psát ohledně Rika, protože dneska už se nestěžoval na tu packu, takže uvidíme. A protože ty umíš mluvit se psem, že jo? Jo, dám ti sledování. Okay. Ahoj. A Jenny. Aďo, dal jsem ti sledovačku, jo? Já tobě taky. Díky. Aďo, hezký večer, tobě taky. Ta brunetka, co se tam teďka připojila, hej. Ta vypadá pěkně, vypadá rozumně. Saka, proč tam je? Hajzate, ty jsi taky doma rozumný streamer, proč tam jsi? Ten prcek, ten už toho už vidím po několikáte, tak ten tady už je ten můj názor lehce zdegenerovaný tím, že už ji vidím po několikáte streamovat za délu. No, ale... Bože... Snimout. A pojď mi říct, že to od Jenny vyhrát. Jdeme vyhrát, Áďo. Tak si to vykotě, už mi ho pošlete, lidi. Ty máme nějaký duel. Ale říkáme rovinu lidi. Prostě. Strčte si Reného do zadku, fakt. A si ho nechá prcek Reného. What? Áďo, prosím tě, já mám ještě jednu otázku a to teďka naprosto neironicky se chci zeptat. Teďka bez srandy, vím, že to zní, že si dělám prdel, ale myslím to vážně, chci se zeptat. No. Jak ty to máš s Brunslíkem? Protože já jsem tě včera slyšel, ty jsi na něj nějaká naštvaná nebo něco, já jsem moc nechápal. Protože on navedl Honzu, aby mi začal zvonit na zvonek u baráku. To nenavedl Honza. No Brunslík Honzu, že jo? Ne, nebyl to Brunslík, já jsem s ním o tom mluvil, on říkal, že prej mu křivdí, že to není pravda. Určitě to nebylo z Honzový hlavy. No nevím, jako kdo to myslel, ale určitě ne Brunslík, takhle. To jsem, jako já jsem se ho chtěl zastat, protože Honza Brunslík je jako kamarád a on o tobě mluvil docela dobře na streamech, když jsme spolu hráli. A byl z toho právě smutný, on mi dneska ráno psal. Tak jsem jako chtěl se za něj když tak přemluvit. Ale jako, chápu, nemusíš mi to když tak věřit, jo, nebo tak, ale chtěl jsem se za Honzu jako přemluvit.
Hej, tady normálně vidíte, jako sílu charizmatu. Normálně tady, je vidět ta síla toho charizmatu, Heisen má charisma, jo? Co si budeme jako aj ten postoj v té mluvě. Podívejte se, jak Adela přešla do submisivního módu. Poslouchejte to normálně v tom, jak ona mluví. Z toho, co říkal o mě, tak prej... 250 lidí. A promiň, cože to? A víte lidi, proč tam má tak málo lidí? Protože Honza není se mnou, víte, tak mu to upadá. No, tak to bylo trošku arrogantní, ale... Jako Kulasovi? Jo. Jo. No, my jsme spolu nakonec vůbec nemluvili, to jsi mi taky křivděl, já jsem ti to psal. Ale on říkal, že prej s tebou bude mít na streamu rozhovor. No jako měl ho mít, on mi právě hnedka psal, že se jako dáme rozhovor, ale potom nic nedopadlo, takže tak. To jako, že měl být, to je pravda, ale nebyl. Lidi, já si to vypojte, no tak. Třeba kolik ona má zase bodů? Okay. A co je teďka to jako někdo poslal 3600 čeho? Korun? Jo. Korun? Jako, ale bylo z toho peníze mít jako prce. Aha. Já bych ženy prohrávala, lidi. No mě to... Hej, lidi, skontaktujte Ondyho, dělej. Ona má tež nějakou rozpíchanou hubu. To je nějaká vysovačová lady, ne? Ježíš, má. To jsem se ukvapil s tou krásou. Si to tam má, já to tam nejde moc vidět, ale... To se mi teda totálně nelíbí. To máme hodně. Možná ne, možná to nemám. Ondy by mi poslal hodně, ty, ale já nevím, kde je teďka. Hlavně, že mi dal sledování. Ondy, furt Ondy, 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 ona toho Ondy ho chce úplně, ona by ho nejradši tahala za ceciky, fakt, že jo? A jak mohu ale že to bylo peníze. Musíš si dobít z karty a pak si vybrat nějaký dárek. No, klobouk. To ona normálně navádí ty děti prostě, jak to udělat, aby jí poslali dárek. Lidi, nikomu nic neposílejte, nechte si ty peníze, investujte a kupte si za to potom Lamborghini, můžete udělat. Oh, 6 firem za 3 roky. Oh, jsem self-made businessman. Víš, že on, u něho jako u Markusa Revolty by to bylo já sháním nové otroky. Jsem self-made prorok man. krém, dřina, pot a slzy, nebo jak on to tam má, že? V tom ještě dál, já nevím, jak to pokračuje. Bože. Jo. Marču z Revolta. Moniko, děkuji. Lidi, to výpojtě říkám. Šupa pičonela, ahoj. Bože, úplně miluju tady toto. Jako žlutý tam bude jak tak, jako tak, takže to nebudu stříhat a nechám to tak, ale... Škoda no, škoda. Kdybych se tím možná prostříhal, tak by to možná nebylo úplně jako zahodno tam poslat jako se zeleným. A musel bych čekat, no. Ne, tak kolik, ona tam má zase vodu. Tak by zase určitě ten pitomý René. Není ono, odešel. To je dobře. Co to je? Tak asi René zůstane tam, kde je. No a teď si vemte, prostě ona úplně změnila svoje vyjádřování, ta Adela. Jak tam přišel ten hajzet. Ale uvidím, když tak budu volat znovu na tu pohotovost, jestli ho to zase bude bolet. Teďka mi to ani nepřišlo, teďka mi to ani třeba nepřijde. Ale když se tam připojil, tak jste normálně viděli, jak jí prostě úplně klesl ten hřebínek, jako úplně totálně. No. Co se mu stalo, Áďo, v Rikouškovi? On si včera stěžoval to na packu. On se vyčural a pak z ničeho nic začal brečet. To už jsme se dozvěděli, že pes teda nebrečí, že jo, dokáže jako vyjadřovat své emoce jiným způsobem než brečením. No, ale Adela má možná nějaký šestý, sedmý, dvanáctý smysl toho, že dokáže jako Ace Ventura prostě hovořit se zvířaty. A nebo jí prostě už přerostly přes hlavu ty hlasy, co slyší v hlavě, že jo. To je, nevím, no, že jedno z toho. Ale dneska už je to lepší. Tak to je dobře. Tak se dneska máš, hele, nic moc, ale dobrý. A? Já třeba nechápu, jako na co tam ten Heisen byl. Vůbec nechápu, na, jako Honziku, můžeš mi jako rozumně vysvětlit, na co tam teďka byl. Já vím, že se na to video nepodíváš, protože je extrémně dlouhé, jo. A na co si tam byl, sakra, jako vyžebrat ty dárky na tom TikToku, nebo jako, já jsem moc nepochopil, tohle si mohl napsat Adele normálně do zprávy. Jo, ale dobrý. Že co? Já to řekl, že co tu děláš ty? Tobou, od Honzy nechci hádat. Ale řekl to jednou, že Shino, opus můj stream a říkám ti to ještě po dobrým. O tý jsem slyšel, kdo to je Shina? Hobzovanová kámoška. Proč je nechtěli zmátit náhodou? Ona chtěla zmátit mě. Dokonce. Shino, vypadni z mýho streamu. Nerada bych tě blokovala. Honziku, ty moc neznáš ten lore, no. Já jako je vidět,
Jako máš toho hodně, že jo? Já mám víceméně Adelku a potom nějakých takových svojich pár vyhlídnutých figurek, které jsou na které se koukám, jo? A navíc tomu Clash of the Stars ten jako zbožňuju, to je prostě... Ne, není nad to, když se opice bijou, jo? A pak je tam pár jako normálních zápasníků, ale ty mě víc zajímají ty opičky, že jo? Ale... Já ti taky na streamy nelezu, tak mi nelesem. A jinak děkuji za tu labuť. Ale pořád máme málo bodů, jako tohle to nepřekonáme, pojďte se, kolik ona má bodů, jako... A to není kvůli mě. Lidi, já potřebuji toho výkopu, chápete to? Já potřebuji toho horvíčka. Tady se někdo ptá, Áďo, jestli sedla na veterině s Rikouškem. Nebyla, protože mě říkali na té pohotovosti, jak jsem v noci volala. Že když jako už se na to ráno nebudu stěžovat, tak není potřeba. Ale jako zítra tam s ním radši pojdu, no. No jo, protože když tvůj pes ráno si na to nebude stěžovat, protože umí normálně mluvit, Adela je Ace Ventura a prostě, nebo to je úplně jedno, je, těch lidí, co umí mluvit jako se zvířaty, bylo docela víc. Když si už prostě nebude stěžovat, tak Adela s ním už nikdy nepůjde na veterinu, protože už je to přece v pořádku, to jí řekla prostě bába na tom, na pohotovosti. Kde bys tak volala, kdo ví kvůli čemu. Kurva, ty TikTok streamy jsou mnohem lepší než na Twitchi, proč se streamuju na TikToku, kurva? To je perfektní úplně. Vidíte lidi, já mám Twitch, ale nepoužívám ho. A vy jste blbý, dáváte mi tam furt sledování. Super věc, ty vole, no teď budu všem... Počkej, to nám někdo poslal 7200 coinů, nebo čo to je? A ty coiny potom můžu jako dávat někam jinam? Jo. A kolik to je na peníze? 7200? To je nějak málo. Ahoj, Adelku, vypadáš spokojeně. Oh, bez Honzy jsem spokojená. Hmm. 7200 coinů by mělo být podle mého toho přepočtu jako teda 700, ne? Počkej. 1000 coinů by mělo být $10. Zaplacených, jakože to ty lidi zaplatí za 1000 coinů $10 cca. Což znamená... Ne, počkej. 1000 coinů bude $1, ne? Ne, 10. Teď nevím, fakt nevím. Já nevím, jako víš jak, mě ten TikTok nebaví prostě. To je... Když jsou tam nějaké různé filtry a toto, tak je to tam prostě parta žebráku. Netvoří žádný obsah, jo. Chat tam lítá jako rychleji, jak... Chtěl jsem říct něco nevhodného o tom, co se děje teďka na východě, ale OK, radši nic. Vás začal sledovat, díky lidi. Když já ten Twitch už ani nevím heslo, takže... To je asi $40, ty pičo, to je dobrý, to je skoro litr. Dobře, to je fajn. Co to? Zeptat Áďu, jestli máš marketku ještě. Jo, ta je v postilce. Tak já chci být Jenny prostě. Jo, zápas, to jdeme další jako? No. No jasný, do toho jdu taky, to mě baví tohle. To je samé. Tak, co tady píše Mašek. Áďa říkala, že to dá, že to dá moderátora. Olivka dostane moderátora. Hej, jak můžu kreslit na tu tabuli? To musím jako... Děkuji, Aničko. Jahoda, co to je za přezdívku? Co děláme, tak kápu. Pojďte lidi, já potřebuju normálně toho výkotě, kolikrát to mám říkat. A teď se podívejte, jo, hele, hajze tam poprvé na tom na TikToku, tak se tam zkouší všechno, co tam je. Ty tři buchty, tady. Adela mluví, ty dvě jsou úplně potichu, nic nedělají, jenom tam sedí a... Čekají, že ty lidi něco pošlou. Tak všimněte těch 5 minut, co tam dělají, ta se tam maximálně směje času a ta se dívá jenom do kamery, ta úplně vlevo dole. A jenin něco. Jo, ta černovlasá, tak ta se tam často něco zasměje, často něco řekne, a jinak tak jenom čumí do kamery a nic toto. A dělá tam často prostě toto, ale jinak víceméně jenom žebrá. A hejze, ten si tam jako dělá hlupoty. Já se tím nechci jako zastavat, všichni 4 jsou to teďka aktuálně pro mě žebráci, že jo. Protože jako na TikToku to je vyloženě žebrota. Ale... No dobrý, no. Dějte se prostě. Lidi, můžete to prosím někdo poslat tomu Ondimu? Žádný kotě mě. Protože to by se určitá osoba posrala, kdybych dostala dřív TikTok Universe než on. A já vím, že Ondy by mi ho poslal. Áďo, co kdybychom potom pozvali toho Brunslíka, aby ti to vysvětlil? Ne. Ani šanci mu nedáš? No já bych chtěl, jako aby si očistil jméno, víš? On říkal, že prej jste se nějak tehdy chytli na Instagramu, nebo co, že si to zablokovala, že jo, to sere od té doby. Tereska, děkuji za sdílení, doufám, že to sdílela Ondimu. Ne, teď si vemte si... Dobrý, a jestli tam přišel řešit něco jakože Brunslu.
já nevím, jestli to je mím, nebo jestli to myslí jako vážně. Ale Adela, ona tam jenom... A pak jediné, co tam hrotí, prostě jsou ty dárky. Můžete mi vysvětlit, jak někdo může dělat stream jenom kvůli toho, aby mu někdo něco poslal jako peněžního. Doslova, to tě musí snad bavit, ne? Jo, dobrý, chápu, že jsou tady streameři, kteří už to dělají prostě kvůli toho, toto. A ještě to nebaví? No, já nevím. Já asi to dělám úplně kvůli něčeho jiného. Možná začínám jako za špatný pro vás. Možná fakt jako to musíš dělat jenom pro prachy a potom jako toto. Jo, asi teď začnu prostě streamovat na TikToku, žebrat tam pořádně. Jo, přestanu chodit do práce, protože není na to, že prostě vyžebráš do dýdne. Já bych si to nemohl ani vzít pomalu normálně. Mě by hamba fackovala. Tady se bys neukázala marketku, tady se měl... No, dáš toho moderátora. Ježiš, si olivkou chci dát moderátora. Tak když to lidi dělat jenom olivce, musím dát moderátora. A marketku ukazovat lidi nebudu, protože... Protože ve skladu. Prostě spinka. Ta olivka, to je ten strom ze včera? Jo, to je ten vánoční stromeček, no. Olivka, to je ten strom ze včera. To byla dobrá. Ta, ale jako seriózně byla dobrá. Byla, no. Pozdrav, počkej, ona tady je někde? Kde jí? Kde jí? Kde jí? Kde A je jakoby vidím jí tam někde, nebo? U mě je. Aha, a jak se podívám k tomu? Olivko, čeho se směješ? Já nebudu. Ne, Olivka posílá smějící smajlík. Oh, děkuju za tady tu růži v tom skle, děkuju. Ty vole, šajno, můžeš jít do háje. Já tě nechci blokovat, ale běž pryč. Já ti taky nelezu na streamy. Hej, ty jsem vzala tolik bodu, dobrý? Vy jste teďka dobrý lidi. Jen tak dál. Víte, co by měl udělat TikTok? Víte, co by měl udělat TikTok? Že ten vítěz bere všechny body. Všechny od těch všech. To by se teprve vidělo. To byste viděli prostě ty žebracké duely. Tyhle, to by bylo úplně... Ve vlastním videu mi práskne normálně toto a já tady zestříkám komplet všechno. To točím na YouTube, toto není ani live, tohle můžu vystřihnout a nechám vám to tam, ale mám to všude. No, ale prostě... To byste viděli, jak by to tlačili, ale já to mám fakt všechno mokré. To už nějak dojedu, pak to utřu. No to byste nějak viděli, jak by to tlačili, kdyby prostě vítěz bral všechny ty body, to by bylo prostě... A opět to by byly inačí randály. A já musím čuchat na ty switch, co lidi. To fakt úplně lidi voní fakt jak chlap, to jo. Děkuju. Co to za sluchu, Áďo? To je pánská voně. Jako nechci nic říkat, ale kdybys cítila moje nohy jako po celodenní šichtě, tak to takhle určitě nevoní to. Nevoní ta svíčka. A jedna holka mi tady chtěla s tou svíčkou udělat svatbu. Lidi, pojďte, máme málo bodu. Podívejte se zase, jak oni vedou, to je strašný. Děkuju za korčíka. Doslova jdeš proti Hajzetovi, ke kterému lidi chodí jako diváci rádi. Na tebe se ty lidi chodí dívat jako prostě na opičku v zoo. A jako, vem si to tak, Adelo, ale kolik lidí vezme ten piškotek a opravdu té opičce hodí piškot? Málo. Víš, jak to je? Instagramu mi taky zrušíš? Uvidím. Já jsem si kvůli tomu musel udělat nový účet, ty vole. To je hrozný. Kde jsi koupila tu svíčku? Zklamu tě, už ji tam nemají, byla poslední v Rosmanu na Václaváku, protože bydlím kousek, takže. Bohužel. Protože ten Rosman je jenom jeden v celé republice, že? Václaváku. A zase je to výhoda holky, že jsem hned to v Primarku. Jo, prostě nic, nulový obsah. Tyhle ty mají bodu, prostě děláš srandu. Co to je? No počkej, a co tady jako dělat? Hej, tady toto mi normálně, tady tohle, tady ta slečna by mi normálně jako naháněla hrůzu, kdybych tam byl. Ona fakt za celou dobu skoro nepromluvila. Celou dobu se dívá do té kamery, čas času jenom mrkne. Ona byl nějaký jako psychopat. To je na tom TikToku, já Vidíte to se nechápu. Na to. A to se teďka ptám jako i dole slečen, já jako mluvím na všechny, já to nechápu. Nevím, povídáme se s lidma. Aha. Dodíme se. Mně se tady docela líbí, já jsem to zapnul poprvé tady 2200 lidí a přišlo 7000 koinů, to je úplně zadarmo, ty vole, proč nestreamuju tady místo Twitche? Je, to tady chceš zase ponižovat. To nechápu, to je úplně super věc. Já se s tebou ponižovače nechci bavit. A počkej, a jak dlouho ještě jsou ty duely, než můžu jako potom odejít? Oni jsou vždycky 5 minut. Aha, takže teďka jako za 40 vteřin můžu jít? Jo.
Děkuji za korál. Za 5 minut vyděláš $40. Což je nějaký litr, jo? Tisícovka cca. Za 5 minut. No to tam někdo přepočítal. Za 5 minut. Tisícovka za 5 minut. Jo? Když bychom vzali, že stihnou 5 duelů za tu hodinu, 6 by bylo jako úplně náknab, ale tam musíš brát nějaké pauzy. To máš 4 000 na hodinu, 5 000 na hodinu. Kdybyš stihli 4 nebo 5. 5 000 na hodinu. Mě by zajímalo, jako kolik bere jako taková ta jako společnost pro pány. Podle mě i ta bere míň. No, takže tak. To je nějaký zlepšení. A mě, nejlepší, víte, co je na tom největší ta sranda. Žádala potom dropne něco takového, jakože vydělala na TikToku 800. Na celou dobu, jo? To určitě. Nebo jakože za... Ale neřekla za celou dobu. Ona za celý prosinec prv vydělala 8 nebo 900, to dropla někde, já už teďka nevím. A já jsem na to koukal a říkám, tak možná jako za den, ne? Nebo tak nějak. Nevím, nechápu. To je to samé, jak říkala, že za těch 115 subů, že to bude tež nějak 800 nebo 900, že jí Honza má poslat. No, když si spočítáte, kolik ten sub stojí, kolik oni dostanou z toho, tak to trošku nevychází, jako jo. Já jsem tady rozdělil kalkulačku, jo, dejme tomu, že měl 100 těch subů. Jo. Nejenom, že měl 100 subů, on tam říkal něco. Krát, kdybych dal tu nejnižší částku, kterou má teďka, 75, a kdybych... Počkej. Jo. A kdybych to vynásobil 0,3, což oni asi budou mít teďka lepší smlouvu, tak je to 2,2 jako tisíc. A to si myslím, že Honza v tu dobu měl ten sub dražší, že on měl to čím za 129, nebo tak nějak měl. Jo? Jenom tak, ať jako máte představu, jak oni to tam jako střílejí ty částky. To tam je jako prostě, nevím, jak je to možné, že Adela prostě za 100 subů, které jako měl Honza, nebo respektive měla ona, jo, což ona v té době měla suba jako za 5 bab, nebo za 400, nebo tak nějak, jo. Takže to by bylo 100 subů krát 400, 40 tisíc krát 0,3, 12 tisíc, jo, jenom tak jako. Ne žádných 800 nebo 900, co tam říkala. Ona strašně zkresluje tady tyhle data, já nevím. Buď nám TikTok veřejně neříká všechno, anebo Adela zkresluje svoje výdělky tak, aby se jí to hodilo do krámu. Já se nechci připojovat na TikTok jako tvůrce, takže to nedokážu jako zjistit přesně, jo. A tak dále, jediné, co dokážu zjistit přesně, kolik Adele ty lidi poslali peněz, nebo respektive kolik za to zaplatili, jo, to dokážu spočítat přesně, protože to jsou transparentní data, ale to, jak funguje prostě to vyplácení a tady toto, to je pro mě záhadou. To byste se museli prostě zeptat nějakého tvůrce na TikToku, který toto, ale nějakého důvěryhodného tvůrce na TikToku, protože zrovna u té Adely, ona to tam mrská jak Baťa cvičky. Mi říkejte, že když máš 100 subů, jeden sub za 400 nebo za 5 kilo, nebo za kolik to měla, jo, že ti to vydělá 800, doslova to by nikdo nedělal, jako. Jo? Vemte si, máš 100 subů, to je 40 tisíc a ty z toho dostaneš 800, jo? To je hloupost, že to si nemohl nikdo myslet. Jo? A tak, OK. Hladit. Protože jak jako vyhladit? Koho? Tě to vyhladí obličej. Jo, obličej, jo. Co, šopa ponižovači, cože? Co to je za kravinu? Jaký šopa ponižovač, nechápu. Jako? Co milete, hej? Ponižovači, běž prostě pryč, my dva jsme skončili. Zub. Hej, jo. Dobrý to. Děkuji za srdce na dlaní, aspoň se neprohrála, no neprohrála o tolik. Hrtinka, to my jsme vyhráli. Děkuju. A teďka to vítězné kolo, ty 3 minuty, to je co? No nic, to je jakoby pauza. A. Tak se to může zapnout to znovu. OK. Tak jo, hele, já vás nebudu dál zdržovat, já jsem chtěl jenom se nějak jako to vyřešit. A když tak jsem se chtěl zeptat, na toho Brunclíka šance tam není, Aďo? No, tak... Adela podle mě už si nepamatuje otázku, Honzo, jako hajzete, chápeš, že jednáš s člověkem, který je prostě, který nemá o kolečko míň, ona má o soustavu koleček míň.
Takže ty musíš zopakovat přesně otázku. Protože ona nechápe to, že ty se chceš zeptat na to, jestli by třeba dala jako Brunslíkovi šanci to vysvětlit, což to jsem pochopil z toho, co toto. Ale ona si teďka ve svojí hlavičce pidi myslí, že se ptáš na to, jestli ona bude chodit s Brunslíkem. Jo? Chápeš, jo? Chápeš, nevím, to asi neuvidíš, ale kdyby ti to třeba náhodou někdo poslal třeba od tohohle momentu, tak jenom, aby si chápal, jak funguje její mozek. Její mozek nefunguje úplně tak zcela, jak my si myslíme, my normální lidé. No? Její mozek funguje úplně jinak. Ona myslí na to, co si myslí ona. A když se jí něco zeptáš, tak ona nebere tu tvoji otázku. Ona vezme jenom ty základní aspekty tvojí otázky a převede si to na to, co myslí ona ve svojí hlavě. A podle toho ti odpovídá. Jo, což jsme si dokázali tady na tenhle model, jsme se dokázali přesvědčit několikrát, že ona takhle funguje. Jo? A je to běžnou jako součástí třeba lidí, kteří dělají spoustu věcí a ty do toho vlezeš do toho ekosystému a položíš jim nějakou otázku, aniž by na to byl připravený, tak ti tež dokáže jako odpovědět přesně takhle, anebo takhle odpovídají jako hloupí lidé, třeba s nižším IQ. Jo, že nesmíš pokládat prostě složité otázky. Chápeš to, Honzo, jo? Jenom tak jako. Takže řeknu, že jsem dělal, co jsem mohl. Takhle, tak se mějte, já vám děkuju za první zkušenost TikTok live streamem, já to vůbec neznám. Ale mějte se. Čau. Tady ta slečna je podle mě psychopat. Má, dívejte se na to. Já z ní mám normálně mráz na zádech. Ona normálně úplně. Ahoj. Normálně nulové emoce. Jsi nečekala, co? Mě to ty lidi spamovali, ale on mi to tu psal taky, no, že bych chtěl... Poprvé vidím úsměv, normálně. Než to byl nějaký kačeří huba. No, posedu, tak. Čekejte, blokovaný. Já ho odblokuju lidi. A kanek tady z těch účtů, to je, že tam ten fake taky měl tu fotku, že jo? Nevadilo by vám, kdybych přidala ségru na chvíli? Ne. Ona má strach, ona nemá žádnou mimiku obličeje. Hej, to je jenom nějaký UFO. Tak čas zapět vysílání. A nebo byla na botoxu nebo něčem takovém a nechala si tu držku prostě to. Fakt, ale bude mít nějakou přifuknutou hubu. Na první pohled vypadala jako celkem milá a tady to bude nějak přifukle podle mě. Akorát lidi se nebude vadit a půjde si to doložit něco a pustím si na telce dvě zničky. 2100 lidí, tyhle, co tady chcete furt? Takových lidí, žádný hroty nebudou lidi. Já nejsem jako někdo, abych furt toho druhého partnera řešila na streamu. Vydržte, hned přijdu, jo, holky. To voní, fakt, já bych to mohla čuchat furt. Já, normálně, hej. Normálně fakt z téhle slečny, tu bych nechtěl mít doma. Jsi by takhle na mě celou dobu civěla. Aby z ní měl normálně strach, jako fakt. Mám rád, když jsou prostě ženy energické, prostě toto a emoce jdou jako vidět, i když ať jsou jakékoliv. A tady z toho bych měl normálně strach, to je přesně takový ten, co prostě udělá jenom. Hehe, mám nůž. Hehe, jdu kopat hrob. Číslo. Ježíš, víte, jakou dobu už prcek streamuje ještě dřív než já. Což je pravda. Ona streamuje díl než já. Já už přemýšlím, jak jste se seznámili. Myslím, že jsem jedno viděla na TikToku a tak to začalo asi lidi, já už nevím. Jo, jste udělali video, no, že mě chceš poznat a takhle. Jo. Protože co já bych dala lidi za její obličej, upřímně. Ježíš, Barboro! To, co to máš, to vypadá vždycky, co to čucháš? Barboro, ty moc, to je za SMS-ku. Čuchám panský parfém, protože nemám chlapa, tak mám voňa, tak mám svíčku. To jsem dopadla Barčovi. Bez chlapa ještě panská svíčka. Ježíš, ahoj Nikol Šípku. Jaj, Nikol Šípku přijela bys si v sobotu taky na ten sraz? Nějaký sraz? A dělal nějaký sraz, jo? Tve, co to tam bude? Sraz jako toho? Ahoj, já jsem Lojza, jsem alkoholik, nebo jak to bude? Tak bude mít ta. Ty, já jsem zapomněla jméno, vidíš to? Jak se jmenovala Nikol? Já jsem zapomněla jméno. Jak streamuje hodně na TikToku. Víš, kolem jsem Nikol? Já jsem úplně zapomněla teď její jméno, ty vole. Jaj. Česu jsem zapomněla úplně její jméno. Děkuju moc. Jo, to je moc. Jo, Rozalí, ano, Rozalí. Ta zrská ve mi tady sraz Praze, tak co bych tam bylo, ale nevím, necítím se na to. Jo, tak někdo jiný pořádá sraz, aha. Já se vidím, musím do práce. Aha, to je škoda, no.
Hele, holky, jako někoho předat. Jako za odběr. Ale dole máš ty dvě kolečka. Tak, a já jdu lidi s váma to. Já jdu s váma do ložnice a pustím si písničky. Že já tě neslyším. Že musí streamovat, viď? Jo. Můžu si někoho předat. Jdeme pouštět písničky, děcka. Co ten pejsek? Ach jo, je to fakt trápí. Koukejte, takový smutný, já nevím, co s ním. Koukejte, takový chudinko smutný. Já to četám taky, ale jako s kým se vidíte. No dobrý, hele, tady už asi nic moc zajímavého nebude. Dámy a pánové, já se s vámi rozloučím. Uvidíme se u nějakého dalšího videa. Teď jsme viděli jako Hajzeta, který přišel, vyžebral, odešel. Zabojoval za Brunslíka, Adela nepochopila, on odchází. No, ale jako dal tam docela randál, jo. To, kdyby Adela dostával takové dárečky, jak si asi jinak píská. Jako vycvakal tam asi 15 000 korun, nebo tak nějak, jako pokud jsem dobře viděl a pokud rychle počítám. A jsem ponoční, je to takové, že moje počty halabala, že jo. No nic, já se s váma budu těšit nějakého dalšího videa, nebo se přijďte podívat k nám na stream, dole v popisku máš jako odkaz, stačí. Můžeš tam přijít, pokud se zaregistruješ, můžeš jí chatovat a můžeš mi položit nějakou otázku, nebo se jenom užít ten stream s náma, s komunitou, se všema, jo. To bude z mojí strany úplně všechno. A tady tu Adelu už prostě dál pouštět nebudu, na tamhle pouštět nějaké písničky nebo tak, a to už mě nezajímá. Stejně to má 2 minuty tady tenhle záznam. Takže tam už se asi nic moc jako záživného nestane. Slečna, která tam byla, mě teda absolutně děsí. Jo, fakt její výraz mě absolutně děsí. Normálně tím, jak nepoužívá žádnou mimiku obličeje, nevím, podle mě byla na botoxu nebo něčem takovém, protože to nebylo normální. I když do normální se baví za Adelou. Mějte se krásně a čus.